Tak, děti. Dneska měl mít příběh pro děti, nebo měla mít příběh pro děti sestra Jarka, ale není tady a tak mě prosila. Volala mi hned z kraje týdne mi volala, jestli bych neměl příběh, tak jsem mi to přislíbil. Ale potom jsem na to zapomněl. A díky teď Jarce, že mi zavolala včera, tak jsem to ještě rychle dal dohromady a tak jsem včera přemýšlel, co vám povyprávět a nemohl jsem na to přijít. Už jsem si myslel, že už to asi vzdám. Jsem si říkal, jestli náhodou bratr Norbert nebude mít příběh, ale říkal, že by musel dlouho vzpomínat. No, takže. No ale vzpomněl jsem si na takovou příhodu, která mi utkvěla v paměti. A možná, že někteří moji vrstevníci a starší si to budou pamatovat. Byl to dětský tábor, ale nevím, kolik jsem tam měl let, strašně málo. Vedoucí tady byl Stezky, to nebyl Pathfinder, to byla Stezka kdysi. A vedoucí tady byl Jarek Sabela. Nevím, jestli možná někdo z těch starších si to budete pamatovat. No a tak měl takový nápad, že bychom udělali tábor na Jižonkách, ale že tam půjdeme pěšky. Tu stůjď pěšky. Já teďka nevím teda, možná vy, kteří máte mobily, byste si to mohli vygooglit, jak je to daleko. Ale mně připadalo, že to bylo strašně daleko. My jsme tam šli celý den, dovedete si představit, jít celý den, na odpoledne přijít na tábor. No tak naštěstí nám ty věci vzali, že jsme to nemuseli tahat sebou. Ale to bylo strašné. No ale vzali jsme to, protože my jako tam byl na výběr, že ti mladší někteří mohli jet autama, ale my už jsme byli taci ti hrdinové, když jsme ještě byli malí. On říká, ne, to dáme jako. Že tak jsme šli. Ale to je to vedlejší. To, co se tam potom přes týden událo, to je to zajímavé. Představte si, že jsme tam měli jako klasický běžný tábor, přes den hry, večer pobožnost, nějaké příběhy a pak jsme spali. A to byla taková chata, kde vedoucí a některé děti spali dole, ale jinak se spalo nahoře, tomu se říkalo na seně. Nevím, jestli vy starší si pamatujete, možná nějaké zbytky se na tam byly. A tak se tam dali ty karimatky a tam se spalo nahoře. A chodilo se po žebříku. Normálně po žebříku na tu půdu. No, něco vám budu vyprávět, co jsem zažil a něco musím vyprávět, co se povídalo z vyprávění, jo? Protože to, co my jsme sám zažili, tak já, nebo někteří zažili, tak já jsem ještě v té době spal. Stalo se to v noci a najednou náš tábor navštívili cizí lidé. Ale nebyli to přívětiví lidé, protože nám ukradli nějaké věci. Já jsem v té době spal, takže si z toho moc nepamatuju, ale mě zbudil až křík. Jo? Křík jednoho kamaráda, který křičel, nevím, či se ho chtěli pokusit ukrást, nebo prostě ho chtěli zbít, nebo já už přesně nevím. No prostě žebřík se snažili ukrást. Už nevím přesně, jak to dopadlo, všechno je mlhavé, ale jedno vím, že jsme se tam dole potom všichni shromáždili a strejda Jarek Sabela říkal, tak to tady ten tábor musím ubránit. A šel teda ven a nevím, či tam chtěl bránit toho kluka nebo něco. Akorát vím, že ho potom ti další vedoucí přitáhli a on byl v bezvědomí. Náš vedoucí v bezvědomí. My jsme úplně v šoku. Teta, vlastně Sabelova manželka, ta plakala. Jo, my jsme prostě úplně v šoku, jako malí, nevěděli, co máme dělat. No a teďka nevím, koho to napadlo, či tetu nebo někdo. Musíme udělat modlitevní chvilku a musíme se modlit za to, aby ten Jarek. No my jsme jako upřímné děti skutečně dělali modlitevní chvilku, aby ten Jarek, aby se mu nestalo nic zlého, aby nevím, jestli tam ukradli někoho, jestli Marianne, jestli pamatuješ, jestli tebe, že tam, myslím, že se snažili ukrást a něčeho zbílí, no prostě katastrofa, jo, boule na hlavě. A my jsme se modlili, aby prostě ti zloduši prostě utekli a aby strejda Jarek se prostě vzpamatoval z toho bezvědomí, protože my jsme měli strach, že už nemocnice a že to nepřežije.
a nakonec skutečně se probral. Naše modlitby byly vyslyšeny. Střídala, my jsme měli obrovskou radost dětí, že se probral. Akorát ráno jsme byli ještě více v šoku. Jsme šli potom spát, už jsme nikdo nespali do rana. A byli více v šoku, že to bylo všechno jenom nahraný přepad. Přijel strejda Rostě Rusnok s Liborem Rusnokem, ještě myslím, že s Peťou Sabelou, tam přijeli na babetách, protože strejda Rostě byl v té době nemocný, nemohli tam s náma, strašně mu o to šlo, že nemohl na ten dětský tábor, ale on se uzdravil, tak ho ti starší tady z našeho sboru vzali sebou a přivezli Rostě na tábor, ale přivezli ho v noci a udělali nám takové menší překvapení. No, proč vám ten příběh vyprávím? Protože těch zážitků možná i vy jako děti jste zažili na taboře spoustu. Některé jsou možná i nebezpečné. A i když to bylo možná všechno nahrané, nevím, jestli ti vedoucí teda o tom věděli, ale vím, že ten strejdárek to jako nahrál, to bezvědomí, tak nakonec všechno dobře dopadlo a dneska máme krásné zažitky a můžeme vzpomínat s vděčností, že jsme mohli prožívat tak skvělé tábory a skvělé chvíle s našimi vedoucími. Takže děkujeme Pánu Bohu za to. Takže můžete si jít sednout.